No a ještě pokud nasadáte třeba do vlaku či busu, tu mám čtení ze společnosti Lucka Vondráčková, zůstane asi úplně sama. Pestrý svět zjistil šokující informace, zavrhlí už i její nejbližší. S Dádou Patrasovou to jde z kopce, bude muset nastoupit na protialkoholní léčení. No a rodinu Saši Rašilova zasáhla krutá rána. Pestrý svět zjistil detaily, nový Pestrý svět právě vychází. Právě přichází Vlasta Korec. Ahoj, Vlastíku. Ahoj, ještě ti pustím mikrofon, dobrý. Dneska probíráme ty čínské obchody, tak oni tady celou dobu házíš telefonem, takže já dneska ti objednávám stojánek na telefon z čínského obchodu a schválně kdy dorazí. Ne, to objednávat nemusíš. Ale to je docela dobrý nápad. Ne, tak on tady s tím hází, tady je prostě bordel ne, pořád. On mi padá sám ten telefon, tady vrní a vrní a vrní. Jinak, Honzo, děkuju, že jsi mi tam poskytl se dokonalý servis ohledně těch informací těch posledních. Jakých? Jo, takhle, jo, já si myslím, že to není třeba komentovat vlastně. Jasně, vím. A taky bych rozhodně chtěl slyšet tvůj vtip, který mě vždycky naladí na další část dne. Budu se snažit i dnes, tak snad to dopadne dobře. Dnes jsem potkal na ulici Magora, co mluvil se psem. Když jsem to doma říkal kocourovi, mohl se smíchy potrhat. Zlatá česká klasika.